Lukáši, tak já předpokládám, že ty pocity jsou dneska trošičku hořko-sladký. Nezvládli jsme tady v Tallinnu vyhrát, nicméně postupujeme. Tak jak se cítíš teď bezprostředně po utkání? Tak, jelikož jsme dneska remizovali, ale jsme sem vyhrát, takže to není úplně ideální. A co k tomu říct, no ne, nevyšel nám začátek zápasu, když jsme se hledali a potom jsme postupně se našli a ten konec toho do prvního poločasu bylo něco lepší, pak druhý poločas, i když jsme dali gol v prvním poločase na 1-0, tak jsme měli hrát hnedka druhý poločas druhý, aby byl klid a pak vlastně přišla jedna standardka a tam jsme byli důslední, oni vlastně nás potrestali a pak už jsme hráli doplných a nedali jsme ten druhý gol. Bylo na tom výkonu hodně znát to, že jsme hráli v té obměněné sestavě? Já asi ani nemyslím, že by na tom bylo jak kdyby znát, že jsme hráli v obměně sestavě, protože si myslím, že ten kádr tady je široký a jsou tady vlastně hodně kvalitní hráči a když se zarotuje sestavou, tak by to mělo, tak není důvod se vymlouvat na nějakou nesehranost. Spíš si myslím, že nám chyběla dneska v tom zápase větší produktivita. Když jsme nechytli ten začátek, tak potom jsme se postupně zlepšovali a měli jsme přidat druhý gol v druhém poločase a pak si myslím, že by bylo po zápase. Ty se každopádně dnes dokázal prosadit, prosadil se s hlavou, to je pro tebe trošičku netypický, o tom už jsme se kdysi bavili, ale ty těch gólů za Spartu hlavou dáváš hodně, tak kde se to v tobě bere? Já ani nevím, dneska ty mi dal výborný balón vlastně do té kapsy a já jsem se tam naběhl a jenom jsem to poslal k tyčce, tak samozřejmě jsem za to rád, ale je to trošku hořký, protože ten výsledek není ideální, 1-1, jeli jsme sem vyhrát, nevyhrálo se, i ten výkon mohl být lepší. Je to trošku hořký, ale prostě je potřeba se dívat dopředu a my se budeme soustředit teďka na první ligový zápas a budeme vyčkávat, s kým budeme hrát další kolo. Jak si řekl, je potřeba se koukat dopředu, teď nás čeká třetí předkolo Ligy mistrů, takže Malmö nebo Ventspils? Tak já si nevybírám, ten prostě kdo postoupí z toho dvoje zápasů, tak na ten my se připravíme, stejně to bude o nás, jak se na to připravíme a věřím, že z tohohle zápasu ten si rozebereme, řekneme si, co tam bylo špatně, asi se na to podíváme, i když to bude historie, ale je potřeba si ty chyby říct a ukázat a věřím, že se na ten další zápas nachystáme a postoupíme z toho třetího předkola. Maro, dneska obnovená soutěžní premiéra za Spartu. Jak moc ses na to těšil, až si poprvé v soutěžním zápase zachytáš? Tak strašně jsem se na to vlastně těšil. Konečně jsem dostal šanci a za to jsem velice rád. A uvidíme, jak to bude v dalších zápasech. A říkám, doufám, že tu šanci znova dostanu a podle toho uvidíme. Každopádně, ty jsi dneska možná zachytal víc, než jsi čekal. Tak určitě nečekal jsem, že bych měl takovýhle zákroků, ale musím na to být připravený, tak ta koncentrace tam musí být vlastně těch 90 minut a já jsem na druhou stranu rád, že jsem tam něco chytil a aspoň jsem se trošku i ukázal. Jaký jsou teď ty pocity, protože jsme postoupili, nicméně tady se od nás asi čekala výhra? Tak určitě čekala se výhra, ale já jsem s tím postupem strašně rád. Byla to remíza, ale jak jsem tady říkal, myslím, že jsme podjeli jako výborný výkon a bohužel tam ta branka ze standardky, musíme si na to dávat v příštích kolech pozor a tohle se nám prostě nesmí stávat. Co se tam vlastně stalo ve vápně? Já nevím, myslím si, že ten balon tam přímo proletěl tím středem a nějaký hráč se vlastně dostal před našeho a on to tam vlastně dával do prázdné brány. Takže z toho si určitě musíme vzít příklad a do těch dalších zápasech, aby se nám to nestávalo. Každopádně už jsem se bavil s Lukášem Marečkem o tom, jak moc ten náš výkon ovlivnila ta kombinovaná sestava, ve které jsme tady nastoupili. Tak určitě, jak jsem říkal, ten první zápas, nebo takhle, jak jsme hráli, bylo pět změn a musíme se na to zvyknout. Určitě nejsme tak sehraný jako ten druhý tým, ale na druhou stranu na to, že hrajeme asi po třetí takhle spolu, a tak si myslím, že ten výkon byl dobrý a doufám, že ještě lepší výkony předvedeme.